Co jste měli dneska k snídani? Taky zvláštní biojogurt. Já jsem jako moc nesnídal. A co si obvykle dáváte v kavárně? Pivko. No, asi pivo. A jaký pivo? To nejlevnější. Jaká je vaše oblíbená kavárna? Potrová na Hradčanský. No a jedna moje je taky dobrý. Rádi malujete? No akorát, ale ne hezky, bohužel. Mám ty talence. Rádi kreslíte? Spíš radši malujem, že no, jo. Co máte za rozdělenou práci? Doděláváme jednu písničku a chtěli bychom dělat klip na to. A vyhrajete v nějaký kapele, jo? Kšand Industry. Taková z Karege, z Vršovic. A jak jste se dali dohromady? No, my jsme s Kubou chodili na základku spolu a pak jsem třeba byl 14, řekl jsem si, tyma, to má koule, to chcem dělat. A z toho dohromady se nabalilo a vzniklo to. A jak dlouho spolu hrajete? Dubnu to bylo tři. Jméno vaší největší hitov? Byl bordel, srdcovka. Jak jste se dozvěděli o kavárnách naživo? Moje sestřenice Marie Trefná to dělá, tady s Jakubem ještě a Radomilem. A takže, no, takže mi nějak napsal, jestli se toho nějak nechcem účastnit a mi to přišlo jako super nápad. Takhle, takže... Na co bych se vás měl zeptat? Zeptejte Kubě, jestli rád chytá ryby. Rád chytáš ryby? Jakoby občas se zachytám, no, jakoby, ale... Jaký poháry máš? Jako ze závodu, no, tak různě, ale... A jaká byla největší ryba, kterou si... Ty kapr, no, jako... velký kapr. 79 měl. Ten má co jít dozvat. Pánové, co považujete za svůj největší úspěch? V létě jsme hráli na Mighty Sounds. A je fajn, že máme prostě docela teď našla, protože máme domluvený koncerty s kapelama, které si fakt vážíme. Třeba Fast Food Orchestra nebo Buster Shuffle. Kde se vidíte za 10 let? Je možný, že budeme hrát nějaký electro country, ale zatím nevíme. Možná folk, ale všechno možná přijde. Jaká vaše nejoblíbenější káva? Hodně cukru a hodně mlíka. Ale jako preso, víš co, preso mám rád. Když se tam dá hodně cukru, tak ještě lepší. Zbalili jste někdy nějakou holku v kavárně? Asi ne, já nevím, jak se dělá. My nejsme moc nějaký takový kanci. Před týdnem jsem byl v kafe na půl cesty. Měl jsem to na odvahu a přijel jsem k jedný holce a řekl jsem jí, bolelo to? A ona, a co? A já, když si spadla z nebe. A ona řekla, a dala mi pusu. Na co by zbalila nějaká holka vás? Asi kdyby mi otevřela svoji duši, protože nám záleží na duši hlavně. Hodná. Upřímná. Aby jasně. Věrná, že věrná. Byla chytrá, ale tak akorát. Ne moc, aby jí to nevlezlo do hlavy. Kdybych třeba neměl peníze, tak aby mě klidně na to kafe pozval. S čím se představíte v rámci kavárny na Hill? Kapelním vystoupením, hudebním. A kdy a kde to bude? Tak 1. listopadu v podniku. To všechno patří do Kšady Industry. Benčí, Rohlík, Matěj, Patrik, Kuba, PT a metráček. O čem si myslíte, že je festival kavárny naživo? Asi o tom, že ty kavárny prostě oživnou. Jeden za rok se ty kavárny prostě seberou a oživnou. Chtěli byste někoho pozdravit do televize? Ale zdravíme Tami, ahoj, doufám, že přijdeš na náš koncert. Život je jako pivní tácek. Protože bez piva by byl úplně k ničem. Teď bychom potřebovali pánové nějakou pozvánku. Ahoj, přijďte 1. listopadu do podniku, budeme tam hrát my. A mohlo by to být fajn, když přijdete. Vemte si třeba k Šandy. Kamarády třeba ještě.